Tleskám tady mu, zdar tady steroida, tleskám mu za prvotřídní PR trik, co teďka provedl na svém kanále a na to se dneska podíváme. Tak jdem na to. Omlouvám se, že točím zase o tarim, není to pro všechny moje diváky, jsem to psal na Facebooku, ale prostě to, co teď provedl, to je tak luxusní trik, že prostě mi nejde na to reagovat. Já už jsem jedno video točil, tady máte náhledovku, odkaz je v popisku, to bylo čistě potom po těch velkých aférách a po těch všech reakcích, co na něj byly, tak jsem chtěl nad tím splnit nějaký jeden slib, co jsem dal, co se mi podařilo. A pak jsem si říkal, že už to nechám bejt. Ale vlastně teď se to změnilo, jo. On totiž natočil video, který se jmenuje Já jsem tady a je to prvotřídní PR prostě trik, nebo jakoby trik, protože on dělá ty parkourový triky, je to prvotřídní PR materiál, který má vlastně změnit jakoby to mínění o něm, hlavně u jeho diváků a prostě používá tam prostě takový fíkla jako emoce, různý strukturu, manipulaci prostě s faktama. A s tím vyzněním, že to je prostě úplně luxusní vlastně studijní materiál na nějakou takovouhle komunikaci a tak. Na úvod řeknu, že se nad tím nechci přiživit, ani tady nebudu teda zapínat reklamy. Odběrům se úplně nevyhnu, ale pokud někdo mi chcete dát odběr, že jste přišli kvůli tomuhle videu, tak se podívejte spíš na další videa, co točím, a potom zvažte, jestli to za to stojí. Další věc, co chci říct, že nejsem první, kdo o tom samozřejmě točí. Divím se, že zatím tolik těch reakcí není, ale asi teďka frčí hlavně Ondra Vlček. Ale točili na to nějaký dva další lidi, co jsem chytl, nějaký mladý kluk Vítek a pak týpek starší, co se říká Technodrom, má kanál, což je teda divný název, no, ale oba natočili na to nějakou reakci, dáváme do popisku, hlavně od toho Lukáše z Technodromu, ta reakce je dobrá, ta spíš řeší jakoby obsahově to, že ten tady se tam vlastně nějak jako neomlouvá a zase spíš jako vymlouvá a reaguje na ty jednotlivý kauzy, ale já se chci spíš zaměřit přímo na ten PR-kový materiál a na to, jak tím způsobem je to postavený a jakým způsobem to nějakým způsobem manipuluje s emocema, s divákem a tak podobně. Takže to jeho samotný video tak je dole v popisku, tak se na něj, když tak podívejte předtím, než na tohle moje. Já jsem asi budu dávat nějaký prostřehy, snad mě nevykopy strajkuje. Ale to je jedno, když tak se to přetočí, nebo to je úplně jedno, zas tak na tom videu mi nezáleží. Jo. Mám k tomu i víc poznámek, tak tam čas budu do toho koukat, abych něco nevynechal důležitýho, protože tam jsou důležitý právě ty spíš ty detaily. Takže samotný video začíná takovou úvodní scénou, kde vlastně tady sedí v nějakém divadle asi opuštěným, je to tmavá místnost, drží se takhle za hlavu a na pozadí jsou slyšet kritický hlasy na jeho osobu. A vypadá to vlastně jakoby, takový trošku úvod, jakoby si fakt nějak zamyslel nad sebou, nebo si sypal jako na hlavu a člověk může očekávat, že to bude třeba nějaká sebereflexe. Ale co se týče sypání popolu na hlavu, tak si myslím, že já jsem to měl lepší. Tehdy v nějakým svým starším videu už jsem to použil dvakrát. Ale prostě to zdání tak nějak klame a nakonec se to postaví úplně jinak. Jo? Hnedka po tomhle záběru tam pak on udělá nějaký, jako do dramatický hudby udělá klik, pak nějaký backflip, jsou tam k tomu nějaký efekty. A jak jsem právě mluvil o tom, že to je prvoligový PR, tak to je zhodnocení až po celém tom zhlídnutí. Tady v tomhle chvíli jsem si říkal, že to je dost odfláklé jakoby udělaný. Jo? To celý video je pak dobře postavený, ale jakoby ta produkce v něčem jakoby pokulhá v tomhle a pak jakoby v hereckých výkonech, o kterých si ještě řekneme, to není úplně jakoby ideální. Vypadá to, že to je dělaný celkem narychlo a není to dotažený a bylo to dělaný i s nějakou úsporou prostě budžetu, aby to nebylo zas tak jakoby asi nebylo potřeba to zas tak jakoby vymazlovat. Pak to samotné video má vlastně takový tři části. Jo. Je to jmenuje to Já jsem tady, takže v první části a v té třetí pak se jakoby buduje ten příběh o tom tarim, o tom, jak vzniklo, na čem to stojí a o čem to bude dál a v prostředku je vlastně reakce na ty jeho všechny jeho kauzy. Ty první části mu teda začíná tím vlastně z jaké je rodiny a jak se dostal do České republiky. Ale hlavně tam důležité to sdělení, že vlastně všeho dosáhl vlastně svojí pílí, poctivě trénoval v tělocvičně, aby si neublížil, to znamená používá vlastně takové formulace, které jakoby rezonují pak v očích nebo v uchu těch diváků, rodičů, že je důležité u toho parkouru, aby si neublížili, takže to tam v tom videu zazní taky několikrát. A viděl, že jsou vlastně prázdný dělocvičny, že tam byl jenom se svýma kamarádama a že ho to teda vlastně, že ho napadlo, že by mohl vlastně tam nějakým způsobem začít trénovat ty děti a řekl, že děti, co sedí u počítače, tak vlastně, nebo všechny děti sedí u počítače a nevnímají reálný svět. A ještě to řekl s takovým dramatickým výrazem. Takže naznačuje, že vlastně děti, co sedí u počítače, nevnímají reálný svět, což je tvrzení úplně zase postavený
na hlavu jako takový. Tam stačí se vlastně do toho zaposlouchat, nebo kdyby to člověk viděl napsaný, tak se to začne jako s nějakým významem dost jako rozpadat, jo. Ten copywriting zase za tím celým videem je celkem pochybný, jo. Ten Lukáš z Technodromu vlastně mluvil o tom, že je jasný, že to dělá nějaká PR agentura vlastně s ním, což se asi dá dovodit, nevím, jestli je on schopný to takhle celý sestavit, ale jakoby zase tak dobrou práci prostě neodvedli. Takže děti nevnímají reálný svět, což zase rezonuje u těch rodičů, kterým jejich děti sedí u počítače, takže přesně to odpovídá jakoby tomu nějakému narrativu, který chce o sobě budovat, který budoval vždycky, chce budovat i dál. Takže do toho jsou, do těch jeho prostorů, tam jsou záběry z těch workshopů, jsou tam, už se tam začínají dostávat první emoce, aby to pěkně zapůsobilo, jsou tam nadšený reakce těch dětí, on tam mluví o tom, jak ty děti jsou jakoby super na to. No a na konci tam vlastně dodá, prosí o odběry, jakoby, takže dejte mi nějak odběr, asi vzhledem k tomu, že on je dost přišel, takže chce zase nahnat a přímo tam dodá větu, uvědomil jsem si, že každým mým odběratelem stojí reálný člověk, jo. To je přesně taky, to se točilo hodně kolem toho videa s tím Pirátem silnic, kde jakoby se pak omlouval, že si neuvědomil, že za těma lidma jsou jako reální lidi, takže teď to tady jakoby řekne, pak to ještě použije víckrát takovouhle jakoby výmluvu. No a v téhle části teda, v té první, tam viditelně cílí na ten svůj segment, jak jsem naznačil už to svým předchozím videu, to znamená na rodiče těch dětí, kde hodně řeší to, že se ty děti hejbají, jdou od počítače ven a to, že řeší hodně bezpečnost, aby se neublížili, ale zároveň cílí i na děti, na ty své diváky, kde vlastně tam mluví o tom, nebo dává takovou zprávu, že tam je pro ně, ukazuje tam ty nadšený emoce těch jiných dětí, které byly na těch workshopech a mluví o tom, čím tam zmíní, baví vás to, jsem rád, že vás to baví a tak, jo, takže prostě takhle posiluje tu vazbu mezi ním a mezi těma jeho divákama a těma dětma, co ho sledujou. Tak po této první části pozitivní, samozřejmě doplněný vhodnou hudbou, to k tomu prostě patří, tak přichází druhá část, zase vypořádává s tou kritikou, mluví tam o tom, že se nechce obhajovat, že bude říkat jenom fakta, ale že to lidi určitě vytrhnou z kontextu, což pak on taky dělá s jinýma videama, že vytrhává z kontextu, když tam ukazuje nějaký ty reakce na něj. Ale začíná takovým úvodním prohlášením, že prostě v České republice se úspěch neodpouští, což je taky vyjádření divný, to přesně dobře řekl ten Lukáš Technodromu, že vlastně je tady spousta úspěšných youtuberů a nikdo takhle se do nich nenaváží, tak jak to, že jim ten úspěch je odpuštěný a tady mu se neodpouští, prostě to vede k tomu, co si taky myslím, že prostě tady přiživuje a má to asi ve své hlavě tuhle tu konspirační paranoidní představu o tom, že konkurence ho chce zničit v nějaký kampani, že to je prostě vyrobená kauza na něj, jo. Takže to je úvod celý téhletý části. Vlastně on mluví o té konkurence a já si říkám, kdo je tady v tomhle případě ta konkurence. Jsou to jakoby ty jiný youtubeři, kteří na ně reagovali. Tak možná se dá říct, že to jsou konkurenti, každý má jiný počet jakoby odběratelů, ale hlavně jsou to prostý většiny, jsou to reakční kanály, případně nějaký malý, co se na tom přeživují, jako třeba já, ale to nejsou jeho konkurence, takže možná ty větší kanály, ale ty mají prostě úplně, to je prostě nesmysl podle mě, protože ty mají úplně prostě jiný segment a ty reakce jsou to, co dělají, takže to je prostě jejich přirozená tvorba. Možná výjimka tam může být Pedro, který to rozjel tehdy s tím Pirátem silnic, ale ten rozhodně jako nepotřebuje se přiživovat na tarim a ten má prostě svůj koncept už jasně položený a pak Smusa se k tomu vyjadřoval, ale k tomu se dostanu teďka, jo. Druhá vlastně konkurence můžou být další ty parkouristi nebo tracery, se jim říká odborně správně, který se taky k tomu nějak vyjadřovali. Já jsem chytl hlavně toho Smusu, který na to reagoval, ale hned v úvodu říkal, že na to reaguje, protože že se mu lidi hodně uzývají, že všichni ho s tím tarim spojujou a on už s ním dlouho nebyl v kontaktu, tak to nějak vykládal. A dost asi nevybíravě, tam zase je to slovo proti slovu, nevíme, jak to je. Jo. Ale zase on reagoval na ten požadavek svých diváků, jo, takže že by to byl nějaký útok konkurence. Třetí věc, co mě napadá jakoby nejvíc, protože on když tam mluvil o těch vyrobených kauzách, tak tam dával vlastně screenshoty z různých článků a titulků z médií, z nějakých zpravodajských serverů a tak, a z bulvárních. Takže vlastně ta konkurence by pro ně mohla být média, jo, ale takhle myslím sofistikovaně se rozhodně, asi rozhodně nepřemýšlí, jo, ale prostě takový ten jeden z hlavních těch příběhů dnešní doby mediálních je to, že vlastně média žádlej na velký youtubery, protože ty youtubery mají mnohem větší dosah než oni. Je to dobře vidět na PewDiePieovi, největším youtuberovi, na kterého ty média vlastně útočí furt, přiživují se na něm
snaží se ho, dá se říct, i nějakým způsobem sundat, nebo dá se zatím vidět takovýhle jakoby snaha ho nějak vyloženě sundat ze scény, i když podle mě jde spíš jenom o čistě o clickbaitový přiživování. Jo. Takže konkurence tady mu možná můžou být nějaký média, který se na tom rádi taky přiživí, ale myslím si, že to takhle vlastně nemyslel. Pak tam říká dobrou větu, těm mým konkurentům nevadím, že říká tam nevadí, že jde jenom o jednu větu, že to je vytržené z kontextu, že tam je lež a manipulace. Jo, takže on mluví jednu větu vytrženou z kontextu, což reaguje jenom na jedinou z těch kauz s tím malým klukem, kterou jakoby nejvíc propíral pak mediálně, nejvíce v ní nějakým způsobem obhajoval a nejvíce taková jakoby na vodě asi možná, jo, z těch všech kauz, ale takže on jakoby naznačuje, že jako reaguje na všechny ty kauzy, které na něj byly, ale vlastně komentuje jenom jednu z nich. Mluví tam, že to je vytržený z kontextu, že tam je, že to obsahuje lež a manipulace, takže zase vlastně vytváří dost fakticky jde říct, že to prostě lži a manipulace tam nebyly, jo. Nebo lži asi určitě nezáleží, kdo se k tomu jak vyjadřoval. Manipulace nevím, možná u toho kluka malýho, tím, jak to bylo vytržené z kontextu, tak je to manipulativní. Ale co se týkalo prostě Piráta Silnic, nebo ty bambule, nebo další věci obecně problematického toho natáčení parkouru s dalšími youtuberama a tak, takového kontroverzního, tak to prostě jsou fakta, jo. Takže on tímhletím prohlášením zase za dramatický hrby vytváří zase příběh v té divákově hlavě o tom, že to je celý prostě manipulace, lež a nějaká konspirace proti němu, jo. Přetváří tím realitu. Pak dál ještě se dostane zase k té konkurenci, takže tady se nám potvrdí, že vlastně asi fakt myslí ty reakční kanály. Mluví o tom, že právě díky němu získávají odběry, lajky, že tam prostě dávají reklama a vydělávají na ostatních, jo. Takže bohužel to je realita, takhle ty reakční kanály fungují a on si na to stěžuje celkem asi jako právoplatně, dá se říct, jo. Ale paradoxní je, že on sám vlastně dělá to samý, jo. Když učí youtubery parkour, tak to samozřejmě dělá s různě velkými youtuberama, ale i když prostě větší youtuber třeba má spolupráci s nějakým menším, který je, taky má třeba 100 000 odběratelů, tak on taky dostává na tom odběry, protože mu tam přijdou ty lidi od toho druhého youtubera, jo. Takže taky vlastně tím získával odběratele na někom jiným. Taky si do těch videí dává reklamy. V tomhle videu má 3 reklamní přestávky, ale mě se tam pouštěly 2 reklamy za sebou, což mu tam asi tlačí jakoby YouTube, jo. Ale prostě těch reklam tam má taky jako docela dost a jako já s tím problém nemám, ale on takhle kritizuje ty ostatní, ale přitom to dělá stejně, to je taky ta kritika se na tohle na něj opakovala. A hlavně on vydělává taky na ostatní, vydělává prostě na dětech, jo. Děti, sám to znám prostě jako rodič, tak děti jsou obrovské jako kšeft a biznis, protože s jejich jakoby emocema a s emocema jejich rodičů se dá docela dobře jakoby manipulovat a tahat z nich prostě ty peníze. Je to taková shady, prostě obchodní praktika, ale je to prostě skrz celý ten trh s tím dětským zbožím, službama a tak, jo. A to on vlastně jakoby dělá, má na to plný právo, ale prostě z tohohle hlediska kritizovat reakční kanály mně přijde fakt jako úplně o ničem, no. Pak tam zmiňuje to, že se nechce obhajovat, že bude dávat ten holý fakta, ale přitom se pak prostě obhajuje a dává různě jakoby výmluvy a začíná s těmi jednotlivými kauzama. Začíná tou bambulí, kde to hraje na to, že to vlastně bylo pomoc dětem, že ho lidi kritizují za to, že chtěl přece pomoc dětem, jo, ale přitom lidi ho kritizovali za to, že on tvrdil, že to jsou vlastně, nebo takhle to vyznívalo, že to jsou jeho peníze a že to nebylo jakoby sponzorovaný od té firmy, což pak jakoby samozřejmě vysvětlil, ale tady to staví na tom, že chtěl přece pomáhat dětem a hned to dohrává dál, že vlastně tam dává záběry. Přece kdybych nechtěl pomáhat dětem, tak bych jim nepomohl někde v dětské léčebně, někde v Olomouci. Takže tam je záběr, jak se baví s nějakou holkou z dětské léčebny, jak jí dává jakoby knížku. A pak tam je rozhovor, tady mám napsaný svědek číslo 1, protože v tom videu má vlastně 2 reální lidi, kteří ještě jakoby mluví za něj. Tak tam má ředitele ty dětské léčebny, který ten ředitel říká, že je jakoby super, že motivuje ty děti pohybu a že to je takový jakoby poctivý, sympatický kluk. A na konci tam jakoby sedějí spolu a tady mu říká, že je rád, že tady může s nima jednat, že má hnedka nějakou zpětnou vazbu. A to je přesně scéna, kde je vidět, jak je to prostě úplně nastageovaný, jak prostě v tom scénáři bylo. Musíme natočit to, jak tady odpovídá tomuhle pánovi o tom, jak prostě a říct tam nějaký prohlášení, který chcem, aby zaznělo. To znamená, že má zpětnou vazbu přímo a že pomáhá těm dětem. Takže prostě první takový jako chabý herecký výkon. Jo. Já neříkám, že to takhle. Já nekritizuju to, že takhle ty prohlášení tam jsou takhle stageovaný. Zvlášť, že ty lidi jakoby nedokážou být moc přirozený, tak to jakoby nevadí a takhle se to prostě jakoby dělá. Jo. A když máte na to víc času, víc peněz, tak to natočíte víckrát.
a vyberete ten nejlepší záběr, jo. Ale prostě celkově pak to video vyzní strašně jakoby neupřímně a jakoby falešně, čistě podprahově, jo. A uvěří tomu o dost míň lidí, takže já si myslím, že by se vyplatilo do toho investovat prostě víc, jo. Takže svědek číslo jedna, ten pan ředitel té dětské léčebny, že všechno dělá vlastně dělá pro děti, jo. Takže vůbec neodpovídá na tu kritiku, která k tomu byla, a říká zase něco jiného. Pak tam má toho Piráta Silnic, tam má zase jinou taktiku, tam plně uznává tu svoji chybu, to zase dobře řekl Lukáš Technodromu, že vlastně tady mu ta PR agentura řekla, hele, z tohohle nebruslíš, to bylo prostě pruser, takže přiznej chybu, což je taky super taktika, přiznat prostě chybu, ukázat, že vlastně ty lidi to chtějí, to pak se tam taky zazní, že vlastně každý dělá chyby, takže tady ukáže, že ty jakoby chyby dělá a k tomu se vlastně přizná. A pak řekne, nechci se obhajovat, a pak hnedka řekne prostě o obhajobu a zase řekne větu, kterou když jsem slyšel, tak mě úplně utrhla uši. No ne, ne doslova samozřejmě, protože tam zazní, každý kluk v mém věku ví, o čem mluvím, mně nedošlo, kdo je moje cílovka. Tak to tam zazní jakoby v jedné větě, tak jestli je tak blbě sestříhaný, tak vlastně naznačuje, že každý kluk v jeho věku řeší prostě nějakou svoji cílovku. Jo. Takže nesmysl naprostej a nemá to vůbec žádnou vypovídající hodnotu. Prostě zase, ta práce, já jsem říkal pro vlogový PR, fakt jsem zmínil, že jsem k tomu byl trochu skeptičtější. Jako celkově to prostě pak je fakt jako dobrý, jo, ale v těchto těch detailech to prostě selhává čistě v tom copywritingu zatím. No. Pak figurka kauza, tam zase si stěžuje, že jeden z těch lidí, s kterým dělal ten učí youtuber parkour, takže pak na něj natočili video s tou rozbitou figurkou. A já bych na jeho místě prostě zavolal a řekl, hele kámo, přišla mi rozbitá figurka a udělali bychom reklamaci, jako ji prostě děláme. A pak tam řekne dvě důležité věci, zase poselství, který chce předat tomu divákovi, že reklamací je minimum a že je rád, že máte rádi kvalitu. Takže naznačuje, že vlastně ty figurky, že jsou kvalitní, proto jsou i drahý, to byla ta velká jedna kritika. O té kvalitě si můžeme myslet, co chceme, to nechci jako rozebírat, že je prostě škaredá ta figurka a tak, o tom byly všechny ty reakce na to, jo. Takže tady u Bambule tam byla pomoc dětem, u Pirátu Silnic přiznal chybu, ale snažil se nějak obhájit. U figurky říká, že prostě je reklamací minimum a že prostě ta figurka je kvalitní. A pak vlastně poslední ta kauza s tím klukem, kterou tam jakoby nejvíc jakoby vytěžil. Jo, to je až u toho třetí vstupu. Takže to nejvíc vytěžil, vlastně hned tam zase mluví, že to je špinavý konkurenční boj, ale tak to prostě no, chodí, no, konkurenční boj. Prostě to je ten YouTube, že jo, kde se ty reakce takhle živí, je to bulvár, prostě jo, je veřejnou osobou a jakoby to, co dělá, tak jako vybízí k tomu, aby docela na něj lidi reagovali, protože je po více směrech kontroverzní osoba, jo. Pak mluví o tom, že si ty reakční kanály nebo ty média vzali vlastně za oběť toho kluka, že ani neskryli jeho prostě identitu, což on pak dělá, když tam dává prostřihy na ty další youtubery, tak jim rozmazává obličej, přitom je jasný, co to je za youtubery, že ani neskryli jejich identitu a vlastně, a pak tam ale řekne dobrou věc, že to byl fakt hloupý vtip a jenom tobě se prostě omlouvám, jo. Takže zase nereagoval na to, co byly ty výtky, ale vlastně udělal oběť z toho kluka, A že prostě on je ten oběť, pak tam naznačil, že chce, jestli chceš, tak se s tebou setkám, kluku, ale tohle už tyhle výzvy už dělá dlouho, ten kluk se s ním asi nesešel, takže kdo ví, jak to vlastně je, jo. Ale vlastně přehrál to na to, že oběť je ten kluk, ale že to vysvětloval v těch dalších médiích a hlavně zatímhle viděl tu největší, jakoby, že to je ta kauza na něj, to se vyjadřoval v těch dalších médiích, že to je ten konkurenční boj, že to na něj lidi schválně vytáhli. Ale ty detaily o tom se ještě dozvíme v tom třetím vstupu. Jo, protože pak přichází ta třetí část, která vlastně uzavírá celý ten příběh. A vytváří ten vrchol tohohle PR média. Začne tam mluvit o tom, to je ještě prostřih z té scény, kde mluví o tom klukově, to hodně rychle to tam přeskočí, což asi funguje dobře, jo? Že to vlastně člověk ani nestihne zpracovat ty informace a emoce z toho vyjádření k těm kauzám a hnedka tam mluví o tom, hned tam je střih, že říká, že mi chodí spousta pozitivních zpráv, vyskákají tam prostě screenshoty těch komentářů a i brzo vám představím nový koncept videí, takže vlastně nejdřív, že chodí dobrý zprávy a pak hned, že představí koncept nových videí, takže vlastně dvakrát uskočí z těch předchozích témat, aby vlastně to schodil ze stolu, ty kauzy a už se věnoval tomu, co je dopředu, což je dobrý krok. Takhle v rámci toho videa. A hlavně pak tam přijde svědek číslo dva, vlastně matka a syn zase se vrací k té poslední kauze, což je vlastně ten kluk, který údajně byl na tom workshopu a ta matka jeho mu poslala e-mail,
kde píše o tom, že ho jakoby podporujou a vlastně ten dopis, nebo dopis e-mail, tak je dobrý v tom, nebo to se mě líbí, na tohle asi ta nejlepší část toho videa, bych možná řekl, že vlastně v tom dopise, on tam dá i ten screenshot z něj, že tam jsou shodné formulace v tom, který on používá a který zazní i v tom videu, že to bylo vydržené z kontextu, byl tam přímo úspěch se neodpouští, to, co on řekl vlastně na začátku, že tady se úspěch neodpouští, naznačuje tam tu konkurenci těch youtuberů, že on je jakoby z nich ten lepší a tak, jo, takže ten dopis tomu vlastně jakoby nahrál, jo. Dalo by se tady trošku jakoby spekulovat, jestli ta matka, jestli je to fakt reálně, jestli tam ten kluk byl, já tomu dost jakoby věřím, že se to stalo tak, že opravdu došel ten dopis a zároveň, když pak vymýšleli s tou PR agenturou to video, tak mluvili o tom, potřebujeme tam reální lidi, proto byl v té dětské léčebně, proto tam byl ten svědek číslo 1, ten ředitel té léčebny, proto tady je tato matka s tím klukem, že prostě potřebuje reální lidi a on řekl, hele, mě poslala tato paní prostě tenhle dopis, je to nějaká učitelka, tak bude asi zvyklá jakoby mluvit, tak ta by se nám hodila, tak se s ní splomili, natočili to a je to, jo. Mluví tam o tom, že ten workshop, přímo tam říká, workshop nebyl tak, jak to média prezentují, jo, že prostě tam byla organizace dobrá a tak, ale přitom média vůbec, co jsem si všiml, tak neprezentovali ty workshopy, jedině kdo mluvil o těch workshopech, tehdy byl Smusa právě, ale jen se řešilo to, jak on reagoval na toho kluka, takže zase vytváří úplně stroman argument, prostě mluví o něčem, co ani takhle vlastně nebylo, jo, odvádí úplně pozornost. Že to říká teda ta matka, jo? Že ta média nebyla tak, jak to prezentují. Jo? Pak tam právě zmíní, že každý dělá chyby, což je pravda, že i on nějaký dvě uznal, že teda ten pirát celnic a pak, že byl hloupý vtip vůči tomu klukovi. Jo? Takže to tam takhle říká. Pak ten kluk tam zase mluví trošku o té scéně, že vlastně tam opravdu zaznělo s tím, že ten kluk nemá peníze, ale že pak tady dodal, že to oblečení, teda ty látky na to oblečení, že je prostě drahý, což byl jeden z těch takových argumentů, co se říkalo, jo, kdyby tehdy tady řekl, že prostě to oblečení, že má jakoby kvalitní prostě oblečení, teda materiály, že to prostě se šije třeba tady někde, tak se tím dá argumentovat, takže to tam jakoby dodal. A pak tam je dost taková jakoby zase další nastageovaná scéna, která je dost jakoby úsměvná, že vlastně sedí tady s tím klukem a ptá se, co by zlepšil na těch jakoby workshopech, tak to tam nějak jakoby rozebírá i zase vidět, že to bylo na několikátý pokus třeba i natočený, jo, že to prostě jsou spíš takový jako herecký výkony, tady tam pak hodí jako jakoby vtípek o klikách a tak, takže to jakoby nějakým způsobem taky zafunguje, asi dá se říct. Jo, je to dobrý, je to už prostě v té lince toho, že prostě ten tady je dobrý, že to dělá dobře a že na sobě chce dál pracovat. No a pak přichází vlastně vrchol toho videa, kde mluví o tom, že ta poslední kauza s tím klukem, že se prostě náhodou rozjela, proto zatím vidí naprostou konspiraci, že se náhodou rozjela, když byl v zahraničí, když byl prostě na nějakém výletu, kde řešil něco strašně důležitého a někdo se nám to pokusil pokazit. A tuhle informaci, že neřekl médiím, že si to zasloužíte vy, moji diváci, a vlastně tam vyjeví, dá tam i záběry, že požádal o ruku tu svoji Stáňu, má i teďka na kanálu nový video celý o tom, že se s ní teda zasnoubil, jak jí požádal o ruku. A vlastně mluví o tom, že to chtěl prezentovat jakoby těm divákům. Jo? Já zatím spíš vidím to, proč to neříkal do těch médií, že vlastně oni zvažovali, jestli to jakoby použít nebo ne, jo? Nebo jestli vůbec tohle chtějí dát na veřejnost, jo? Protože jakoby až takhle veřejně sdílet ten svůj život je prostě napováženou, zvlášť je to, jakoby ty diváci jsou zase děti, jako jestli se to vůbec pro to hodí. Podle mě spíš zavažovali, jestli se to pak hodí. A pak si řekli, že udělají nějaký takovýhle jakoby PR video, takže to je právě super vyvrcholení toho videa, který prostě úplně tam dodá tolik pozitivních emocí, že to je prostě jakoby výhra. Neříkám, že to prostě je účelově nebo něco takového, ale že prostě se to takhle sešlo, jo. A myslím si, že pro to rozhodování, jestli to do toho videa dát, nebo jestli to vůbec vytáhnout na svůj kanál, tu žádost o ruku, tak nakonec to spíš vyhrálo to rozhodnutí, že oni už natolik sdílejí ten svůj život. Jo, vys nějaký to video, kde prostě Stáňa natáčí Taryho, jak sedí prostě na záchodě, jo, slečenej. Jo, nic tam teda jako závadný úplně není vidět, ale prostě celkově ta scéna je úplně jakoby dost absurdní. Takže když už sdílejí takovýhle věci, tak asi jakoby ta žádost o ruku se dá a víc youtuberů už takhle jakoby dávalo si videa o tom, že jsou zasnoubený a tak, jo. Takže vlastně to je úplně takový vyvrcholení a pak tam dodá jen takový hlášky do kamery, že prostě budu pokračovat a že ty, co mě nenávidíš tak, nebo nesnášíš, tak ty mě nezastavíš, protože já jsem tady. A pak odejde vlastně dramaticky z té kamery. Z těch takových prohlášení jakoby do té kamery je tohle poslední takový docela důvěryhodný, když tam třeba říká, že je super, že je zasnoubený, tak má tak křečovitý výraz, že prostě
to zaspůsobí prostě jakoby divně. No. Takže tímhle vyvrcholí celý tohleto kvalitní PR tadyho video. Co k tomu říct závěrem? Za mě. Jakoby, jak tam neuznal ty chyby, jo? Místo toho se rozhodl, že vlastně, že z toho vytvoří nějak, že do toho dodá nějaký další význam právě takovýmhle PR fíglem a překryje to prostě nějakým pozitivním příběhem a zamete to, dá se říct, pod koberec, jo? Podle mě zvažoval asi, co má lepší efekt, jestli jakoby plně přiznat ty chyby svoje, protože k tomu dost lidi vyzývali, anebo naopak jakoby zůstat na tom svým. Je to taky asi, už tam bylo to, že prostě zatloukal, jak se říká, takže jakoby z toho slevit, to je prostě strašná jakoby rána na ješitnost a na ego, jo. A na mě i tak působí, že prostě to ego má dost jakoby silný a tohle prostě nechtěl dopustit, takže se rozhodli, že tomu dají prostě tenhle ten PR spin a budou to takhle tlačit dál. Jak jsem zmínil, je to teda to prvoligový PR, prostě hraje to na emoce, celkově se vypořádá se vším, může to prostě schodit ze stolu, i tam uznal nějaký chyby, ty jednotlivý, vytvořil nepřítele, na kterýho útočí prostě konkurenci a nějaký prostě konspirátory. A řekne tam vlastně, co bude dál, to udělá zatím tečku a chce i nový koncept videí jakoby ukázat nebo prej bude dělat, což je prostě taky další věc, jak to posunout zase o krok dál a pracovat nějakým způsobem jinak. Já proti němu osobně nic nemám, jo? Přeju mu úspěch, protože to dělá, tak dělá dobře. I fakt si cením toho, co se i říká, že prostě motivuje ty děti k pohybu a to je prostě, tohle je prostě dobrý a ten biznis dělá taky dost, celkově dost dobře, i když jsou lidi, kteří ho dělají líp, jo. Dalo by se to zlepšit. Rozhodně platí to, co se i říká, jo, že rodiče, ty by měli hlídat svoje děti, na co koukají na YouTube. Já to znám dobře, protože prostě moje děti malí taky vlastně koukají na YouTube a vím, že je moje chyba, když nehlídám, na co koukají a když to má nějaký nežádoucí efekty, tak za to jakoby můžu já, protože to prostě jakoby nehlídám. A zrovna, když by koukali na parkour, nebo když někdy kouká na parkour, nějaký vidí, tak to jsou rozhodně o level lepší videa, než spousta dalších, který prostě na tom YouTube jsou. Jo. Ale zároveň třeba já jako rodič budu vždycky upozorňovat na osobnost toho YouTubera, to je to, co zatím hledám já, nějakou autenticitu, takže budu tohle na to, v těch YouTuberech to hledám a budu na to upozorňovat ty svoje i děti, jo. Že prostě hledám nějakou upřímnost a pokoru a to ten tady prostě nemá. Jo. Vsadil na PR, vsadil na nějakou manipulaci a propagandu, a to je prostě jeho volba, jo. Ale myslím si, že to tímhle nekončí a že bude teďka prostě pod tím drobnohledem dál a uvidí se, jakoby, co zase vede, kdo na něj bude reagovat. Já snad si to už odpustím, jo. Záleží, to bude dál provozovat. Tak jo, bylo by to všechno. Asi jsem doufal, že to bude trochu kratší, úplně se to nepodařilo. Pokud se vám to líbilo, tak hoďte like, napište mi komentář, případně co si o tom myslíte, pokud vás to ještě vůbec zajímá. S těma odběrama jsem říkal na začátku, mrkněte na ty linky v popisku a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak, čau. Kolik hodin? Dneska jsem zase měl zrvý poznámky, ale nakonec jsem to vzal docela z hlavy, tak asi dobrý. Tak jo, tak si mějte.